Ano, vítám vás při poslechu víkendového radiožurnálu. Mým hostem je dnes spisovatel František Nídl. Vítám vás ve studiu. Dobrý, Dobrý den. den. Vy jste přijel z Českých Budějovic, odkud pocházíte. Ano. Řekněte mi, ta cesta do Českých Budějovic, jak dlouho vám trvala dneska ráno? Krásně. Žádný provoz, žádný náledí. dájí se dostala až do Budějovice, takže asi co hodinu víc 20. Si <laughs> když takhle jedete tou krajinou, kterou velmi dobře znáte a máte ji naježděnou, na co myslíte? Tak v autě já mám puštění rádio, takže mi tam někdo dělá vždycky společnost, když jezdím sám. Stopaře neberete? <laughs> Jinak spíš myslím, když jedu, když jedu na, na motorce, tak tam je čas na přemýšlení, tam rádio nemám, takže tam <laughs> je to tak nějak ten styk s tou krajinou jako, jako blížší. No, no a ty postavy, které jste vytvořil, které máte v hlavě, tak stane se někdy, že vás něco napadne, že musíte zastavit a poznamenat si to? Nebo ta paměť to udrží, až dojedete domů, tak to teprve dáte na papír. já jsem, Já se musím přiznat, že jsem byl vždycky na poměrně lenivý. A ze školy... No tak začal jste až ve 33. No. a, ze, a to bylo právě tím, že jsem nerad psal. Ze školy jsem si nosil poznámky, že si nepíšu poznámky. Takže já jsem si nerad něco zapisal, takový to, ty můj deníčku a, a to, to jsem nedělal. Až když to proces, tohle to stojí za to, to prostě stojí za to se tomu věnovat a napsat to a podělit se o to třeba i s čtenářem. A to jsem nevěděl u první knížky, jestli to někdo bude číst samozřejmě. Mm -hmm. Vy jste také velkým milovníkem jachtingu. Už 40 let se plavíte po vašem milovaném Lipně, ale také na mořích, hlavně v Dalmácii. Takže jste dobrodruh, máte rád dobrodružství. Trochu, trochu. No, tak samozřejmě s přibývajícími lety. To trošku ten, ten adrenalin je potlačován, ale mám rád prostě takové ty výzvy, takže se mezili na koni, teď už vlastně jenom ve slano, při slavnostech pěti růže že v Krumově s Petrem Vokem jezdíme, jezdíme na koních. Uh, takže to je taková, taková motorka, mi zůstala ta plachetnice, lidi říkají, Ježíši Kriste, ty jedeš na moře, tam je hluboko, já říkám, čím hlouběji, tím lépe, protože nebezpečný jsou mělčiny. <laughs> vy jste jednou řekl, že dobrodružství psaní je úžasné. Tak jak se vlastně ten příběh rodí? Protože vypíšete detektivky, píšete historické romány, třeba ty z 15. století. Možná někteří naši posluchači nečetli, ale poslouchali, ať už čas vlků nebo s vlčí hlavou v erbu, nebo myslím, že i čtvrtý králův pes vyšel jako audiokniha. Tak jak se rodí ten dobrodružný příběh? Musíš si najít to místo na, na tom slunci. E, těch příběhů se mi honí v hlavě hodně, ale prostě ne každý si vydoběde vy to místečko na tom slunci. A když mě pak zaujme, tak už se mu věnuju a už prostě s ním žiju. Chodím s ním spát, e, proměším vždycky před spaním další kousek dalšího příběhu. Je to taký počítání oveček. E, já jsem vlastně na Tyrelem Sova, takže já se pozdě probouzím, ale píšu se do do rána. E, takže i před tím spaním, prostě to je taková moje Chodím ze psem na procházky, tam proměším příběhy. E, v různých nesmyslných v situacích třeba. Co to je nesmyslná situace? <laughs> ne, tak když jsme chodívali dřív intenzivněji tancovat, tak já jsem si třeba při tanci, to mě to moc nebaví. Promešel příběh a že nám je pak upozornil, že muzika hraje něco jiného, a já tancuji taky něco jiného. No, vy jste řekl, že když mě někdo naštve, můžu si to vybít na postavách v románu. To není trestné, nikdo mi nemůže nic vyčítat a já se uvolním. Ale když jsem tak četla nebo prolistovávala vaše knihy, tak vy ty svoje hrdiny nezabijíte. Ne, to já prostě bych považoval za velice morbidní zážitost. A ne, takže já je tam nechávám. To není možné, prostě, když s tím žiju ten příběh a teď ho nechám projít takový všaký úskalý e, příkoří, nebezpečenstva, tak aby ho na konci zabil. To bych si připadal opravdu jako nějaký zvrácený člověk. Takže zabijím, ale nepřátel ve svatém nadšení. Když dokončím knihu, odpočívám a začnou čtenářské orgie. To jste také jednou řekl. Tak by mě zajímalo, protože vy jste dokončil teď knihu Inspektor s velkým ptákem, to je vaše novinka. Co teď čtete, co máte na nočním stolku? Kde, kde jako, protože potřebujete, to je krimi román, teď se dostat kam. To znamená odlehčená literatura. V podstatě čtu to, co píšu, to znamená historické romány, válečné romány, detektivky, tiry ale i jiné romány. Teď mám zrovna takový zvláštní román, který mě prostě fascinuje. Nemůžu se od něj odtrhnout, nemůžu si taky teď vzpomenout na autora, což se mi stává dost často. To nevadí. Ale jmenuje se to Mrchožrout a je to vlastně člověk, který pomáhá FBI a sám je lidojet. Takže je to velice rozporuplná postava, tam je za, jako autora zajímá, jo, protože ta postava rozhodně není plochá, ale ne že, ne, ne, že by se tím chtěl inspirovat. V každé knize je kousek vás? Dalo by se říct, že kousek je, nebo kousek toho, jakým by člověk třeba chtěl být. Protože A kým byste chtěl být? Chtěl bych, chtěl bych být člověkem spravedlivým. Nejste? A, tak někdy se to pokaždý se to člověku taky nepodaří. Potom... Máte výčitky potom? Mám, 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 mám výčitky uh, velice dlouho a uh, snažím se to nějakým způsobem napravit. Uh, takže snažím se, chtěl bych být spravedlivý, ale prostě uh, vzhledem k tomu, že jsem také mimo jiné cholerik, tak vážně. <snifix personaje> <taželina. sí Omaha> Takže ten ty emoce vyplynou někdy na povrch a pak to prostě nějakým způsobem se snažím stumit, ale na, na, na lidech, kterými záží a kterých si vážím, bych se životě nedopustil nějaké, nějaké hrubosti a, a podobně. No. Když jsem tady už zmínila tu vaší novinku, což je ten Krimiroman inspektor s velkým ptákem, tak to je vlastně název. V který může s proměnutím svádět k různým představám a výkladům. Kdo ho vymyslel? Abych byl upřímný, vymyslel jsem ho já, ale, ale. Teď tam to ale. Chtěl jsem, aby na té obálce byl takový přitroublý člověk, což ten inspektor je, a na rameně mu seděl velký pták, protože tam vystupuje papoušek Ara Arakanga, který měří až 80 cm, má tam svoje místo v tom ději. A tak jsem chtěl, aby tam byl zcela zřejmý. On tam na té, v té obáce je, ale, ale není takový může... utajený je mm -hmm. za nějakou žaluzí, takže ten, kdo to o tom neví, tak, tak si o tom ani nevybaví. Tak to mi je trošku jako mrzí. No. Křičel jste na toho výtvarníka? Já jsem to vykomunikoval písemně, ale už to prostě bohužel, to už bylo, to už bylo na, jaksi v procesu výroby, tak už se s tím... A mrzí e, vás to, že ta obalka je jiná? Mrzí mě to vždycky, když, je, když se je jiná, když, je, když se povede, tak e, tak jsem rád, protože obálka je důležitá u knížky. Byly doby, kdy v knížkách byly ilustrace, které dotvářely ten, ten, obraz toho děje. To už dneska není, ale aspoň ta obálka, když potom se povede a dost často se teda povede, tak je to, je, je to příjemné a ten to člověk to navodí. Já tady mám před sebou tu vaši novinku, což je tedy krimi román, ale je tady i pach krve, historický román a vaše zatím nejoblíbenější dílo Útěk do pekel. Je těžké vybrat mezi těmi, a těch je opravdu hodně těch knih na 40, to jedno jediné oblíbené dítě, jako je Útěk hmm. do pekel? tak dá se, že mám všechny jako hodně rád, nebo některý víc, některý mi ale u těch do peka je moje skutečně kultovní kniha, kterou jsem napsal po desetileté odmlce. Byl jsem prostě napumpovaný eh, adrenalínem asi. Eh. to bylo potom, co jste přežil rakovinu? Ano, ano, to bylo potom. A když jsem, říkám, deset let jsem psaním nechal a, proč jste toho psaní nechal? Protože já, pardon, ale když jsem se dívala na to, co jste napsal předtím, než jste se po té desetileté pouze k psaní zase vrátil, tak mi přišlo jakoby to, co jste dal do těch knížek, že se vám tak trošku jako někde vrátilo. Tak třeba ten hrdina, který byl donucen k rekapitulaci v jedné té vaší knize, tak vlastně onemocní rakovinou a chvíli na to vy jste tu nemoc měl taky tak jak to člověk bere jako v tu chvíli? Řekne si, tak to je, to je osud, nebo už to dělat nebudu, aby se něco zase nestalo? No, já jsem si řekl, že už to dělat nebudu. <laughs> Proto ta cestovka Proto, <laughs> Protože ono oh, toho bylo víc, ono oh, tam bylo, první knížka byla automobilový závodník, který si hmm. přirozil páteř, já ne, že bych jí měl a ale mám s ním problémy. Eh, další knížka byla science fiction, jmenovalo se to slunce na útěku, odehrávalo se to ve Spojených státech po třetí světové válce. A, a takže vlastně tam měli ty lidi ty, ty příznaky toho záření, což já si si nakonec potom taky prodělal. Hmm. Takže deset let jsem nic nepsal, opravdu nepsal, ale po deseti letech už jsem ne, to nemohl vydržet a řekl jsem si prostě tak, když mě tu pán Bůh hráčil zachovat, tak asi k tomu měl nějaký důvod, tak jsem sednul a napsal jsem Útěk do pekel. Za tu knížku se nestydím, vyšla už vlastně dneska teď v třetím vydání. A myslím, že je aktuální. Není to, není to jenom, že bych si účelově vymyslel prostě příběh. Vždycky v té knížce je nějaký problém. Tady to je česko-německá česko rodina. Příběh začíná 15. března 1939 při okupaci Česka už tehdy. A táhne se jako nit deset let a ten člověk je na útěku přes celou Evropu, do Anglie, do, do USA, do Argentiny v době, kdy tam vládl prezident Peron se svou ženou Evitou, no a nakonec se potom po deseti letech vrací zpátky do Prahy, jsem vyrákán. Mm -hmm. um, a tady je hned zavřen. Hmm, hmm. Tahle knížka je srovnávaná třeba i s motýlkem. Jaké to je, když vás přirovná někdo, nebo vaši, vaše psaní a vaší práci, k takové literatuře, která je vlastně nesmrtelná? Tak každý člověk má asi radost, když se mu něco povede. Skoro když... Kor potom, co vy jste měl za sebou, ne? No určitě, prostě bylo to, bylo to velice příjemný. A i ty recenze byly, byly fakt uh, takový kvalitní, jakový, který mě potěšili, protože knížku jsem psal dva roky a když je to přece jen dva roky života a kdyby to bylo prostě přijatý špatně, tak jsem řekl, se... Tak jsem tady ty dva roky zase nějak proflákal. No, k těm recenzím. Dívala jsem se, že ten váš poslední krimi-román se drží kolem 70% na těch recenzích. Tak berete je hodně si k srdci? Beru 70 si, je dobrý? Beru si je k srdci, myslím si, že to je slušný. Beru si je k srdci, když jsou, když jsou fundovaný, jsou prostě napsaný, odborně a na úrovni. Lákalo by vás třeba taky napsat, nebo napsal jste někdy nějakou kritiku na nějaké... Ne, nějaké, ne? ne, ne, ne. Já se dokonce i bráním tomu, abych byl členem všech porod, protože mám hrozně blbý pocit, když musím někomu jako říct něco škaredého. No. Vy jste vlastně původní profesí elektrotechnik. To máte po tatínkovi? To byla nutnost, povinnost. On, on si myslel, že když je elektrotechnik, takže já budu také. A jelikož jsem, vždycky se říkal, jsem spožděný ve vývoji, tak mi to bylo v podstatě v 15 jedno. V <laughs> Soběnově byla ta vní elektrárna, kde jste pracoval. Tam, a tam... To byla vlastně to byla moje štace až po vojně. Předtím jsem si vyzkoušel rok na stožárech, jsem po stožárech a na toho vedení a po vojně jsem šel do Sobenova. a to byla moje nejkrásnější práce, kromě psaní, mm -hmm. kterou jsem měl. Mm. Vracíte se tam někdy na ta místa? Každý rok aspoň jednou, dvakrát, protože to jsou této místa, ta místa jsou místa mého srdce. Na úpatí Novohradský hor, prostě nádherná příroda. V té elektrárně jsem dělal několik let Přitom jsem studoval, takže jsem to užil dvakrát. A... Já tomu říkám, kochání se v rodné hrudě. <laughs> <laughs> Slzy někdy taky jsou. Prosím? Slzy taky někdy máte. Ale to ne, ale vzpomínám si, když jsem tam v té si přišel jednou z, noč, z noční směny, tak jsem ještě si dal pár sránek, remarka, byli to tři kamarádi. A oni tam tenká, měli to staré auto Karla a jeli na pobřeží, kde byla ta jeho milá ch, už s chrlením krve a mm. umírala tam, takže to jsem tehdy fakt brečel. No. Mm. Ale bylo to nad dílem jako jiného. <laughs> maminka vás přivedla ke čtení. Maminka, maminka, mm. dokud jsem byl ještě jako dítě negramotný, tak mi přečítala. A když jsem začal být gramotný, tak mi vodila sebou do knihovny kde ona si vybírala romány pro sebe a já jsem si vybíral v dětském udělení. Ona prý zemřela s knihou v ruce. Je tomu tak, našel jsem byl v kuchyni s knihou od Enrika Mana Honba za štěstím. Já jsem tehdy požádal paní knihovnici, když jsem vracel knížku, jestli bych si mohl knížku koupit a ona mi ji darovala že byla maminka velký čtenář a, a tak knihu mám dodnes a když jsem byl s chodou konci před třemi lety na besedě v, ta, v, v téže knihovně, tak jsem tam tady tu příhodu říkal a, a paní ředitelka zvedla ruku a řekla, že to může potvrdit, že tu knihovnicí byla tehdy ona, takže je to taková smutná zájetost, ale je to, vypovídá to o něčem, že ta literatura v té Rodně byla opravdu zažeraná. Kde tu knížku teď máte? V knihovně mezi mezi svýma. E, co říkala na vaše knížky? No tak jsem tam teď pozvaný na další besedu, protože to velký fan klub, a když vždycky přijde do té knihovny nová knížka, tak ji tam koupí. Bohužel, moje mamka zažila hmm. už jenom tu první, tu prvotinu, to byl skleněný A krátce na to zemřela, takže ona byla z toho úplně taková jako nesvá, protože si myslela, že e, autoři jsou nějaký zvláštní tvorové, kteří se pohybují na mráčcích hned pod nebesama a že to jako jsem si dovolil dost teda. V každém případě by mě zajímalo, když jste zmínil tu knihovnu, kam si lidé chodí půjčovat stále ještě knihy a vy jste to dělali v rodině taky, tak když chodíte a jezdíte po těch besedách, proč to děláte, co, co, co v tom hledáte, co vám to dává? Tak já bych chtěl říct, že jsem poměrně introvert že nemám ani Facebook a, a takové ty e, zájetosti. Když mi bylo řečeno, že kdyby ho měl, takže by prodeje byly ještě vyšší. <laughs> tak to zkuste. Ale <laughs> asi hrozně chráním soukromí. E, takže, ale ty besedy na besedy jedu, ne, že bych, si, že bych je obesílal, aby mě pozvali, ale když mě prostě vypátrají, většinou jsou to knihovny, hmm. Tak jedu. Nikdy jsem neodmítnul, vždycky jedu na Beseu, protože pro mě je to taky zpětná vazba. Mm. Protože kolikrát tam ty lidi najdou v té knižce ještě něco, co jsem ani já tak ani nemyslel nebo mě upozorní na něco, co by ještě chtěl. A co samozřejmě přemlouvají pokračování tamtoho, tamto, ono. No tak když třeba ten inspektor s velkým takem, ta vaše poslední knížka, ten Krimirman, tak v podstatě tomu předcházel inspektor Prevít, ne? A tenhle ten inspektor v téhle knize se jmenuje skoro stejně. Je to on. Je to on. <laughs> Takže to on. kdy se rozhodnete pro to pokračovat, i když tro, trošičku jinak? Tady, to byly, tady ty knihy tohoto rázu jsou taky na odlehčení. Jak pro mě, tak pro čtenáře. Já vím, že čtenář to nemá po každé rád, když mu autor skáče z řádky do řádku, když jsou rádi, když píše historické romány, tak aby prostě šáhnul na nídla, to historický román. Ale ono psát pro mě jeden žánr je unavné. Já obdivuju třeba Dika Francise, který dokázal se ježího psát z prostředí dostihových závodů. Stájí. Tak z Achtingu tam by se taky dalo napsat víc, než ty tři vaše knížky. dalo by se, dalo by se, ale kam, prostě je to, člověk má, čím je starší, tak má takový blbý pocit, že už to nestíhne všechno. <laughs> tak si chci vyzkoušet to i je, je to vždycky taky, taky výzva. A samozřejmě pro mě stěžení jsou historické romány, které mám rád, mám historii rád, je to taková, taky pokračování pohádky. Ale musí být napsána po tom postě, to znamená, že je velmi náročná na fakta, která musím získávat. Jak dlouho to dáváte dohromady, ta příprava? Vy no, píšete tak dvě knížky ročně. Je to vždycky v tom v období, kdy nepíšu, kdy čtu, takže už se připravuji na další knížku intenzivně. Opravdu intenzivně, a když píšu, tak je to prostě až uh, o zdraví. Mně někdy jako, připadá, že třeba ten půl rok přípravy na historický román zase není až tak moc. Tak on je to daný tím, že s tou historií žiju vlastně od malička, takže hodně toho vím, ale samozřejmě, když se člověk dostane k psaní, tak zjistí, že to hodně ještě neví. A pokud bych tam, pokud nechci dělat z čtenářů hlupáky, což bych si nedovolil, protože si čtenářů si vážím, tak se musím dobře připravit. Hmm. Jo, to, se, to ne, nemůžeme z toho dělat bulvár. Proto, když dopíšu historickou knížku, tak si odskočím k Previtovi nebo odskočím si eh, jiné detektivce a tam je to prostě ze současnosti, tam se nemusím tolik připravovat, je tam jsou tam zbraně, které znám, jsou tam motorky, které znám, hmm. jsou tam koně, na kterých jsem jezdil tak lodě samozřejmě, což je moje vášeň. Ženy, ženy, tam jsou. Takže tam je to, tam je to vyloženě oddychové, tam se je u, u toho kolikrát směju a ty první hlasy většinou bývají pozitivní. Ještě se vrátím do těch knihoven. Vy jste řekl, že lidé někdy v té knížce najdou něco, co vy ani jste tak nemyslel, nebo vás to ani vlastně nenapadlo, že by to mohlo být dáno do takové souvislosti a že vám někdy vytýkají nebo, nebo vás přímo navedou. Tak co třeba, na co vás navedli nebo co, co, co vám vytkli? kdysi jsem byl na besedě, kdy mi eh, taky jeden čtenář, ne vezlém, ale prostě řekl, že eh, moje knížky rád čte a to jsou ty hrdina všichni nějaký skoro jako supermani. Což bylo pro mě námět na přemýšlení, tak jsem napsal sérii Platnéř eh, ze středověku, to byl chlapci, který byl hrbatý, měl, eh, měl krátký tělo, dlouhý nohy, dlouhé ruce a všechny předpokladují k tomu, aby se nedožil 15 let. A on se prostě našel svoje místo na slunci platné, to bylo řemeslo jako dneska ajťák, velmi ceněné, takže potom pokračovalo to knihou eh, Pavoučí síť a návrat mistra prostě se stal mistrem ve svém oboru. Takže to byla taková vlastně moje odpověď na tu, na tu připomínku. Z těch knih, které jsme tady zmiňovali, ať už čtvrtý králův PS Čas vlků s vlčí hlavou v erbu, nebo romány s tematikou první i druhé světové války, třeba Poslední batalion, Pást útěk do pekel, a nebo takové ty detektivní trillery Pohled šelmy, Štvanice, Platnéř. Vy máte dva syny tak předpokládám, že také čtou. Co zase u vás v rodině? Jako říkají, tati, tohle bylo dobrý, tohle by si měl jako rozepsat. Udělej tady ještě druhý, třetí, čtvrtý díl. No tak oba vláč, synové čtou a ten mladší dokonce zkouší I psát. Ale Jak bohu... mu to jde? No tak řekl bych, že mu to jde dobře, ale hodně pomalu. <laughs> A, a tak je jakož podniká, tak hmm. to je taková řeho, tam je to asi takový, že člověk by si musel s podnikáním prašit, ale s literále, Tak vy jste to udělal si, s tou užijí. cestovní jste tak, to Já jsem to udělal, protože jsem tehdy už si to dovolil, dovolit, ale prostě je to těžké, je to těžké nechat zaměstnání. Takže synové čtou, ten mladší dokonce i něco, říkám, a u toho staršího tam jsem měl výtku, Že, se mu, že se dostává těžko právě přes všaký, jaký ty, jak bych to řekl, sexuální pasáže, protože mm -hmm. má tak jako zařazený jako otce a ne, běžně se o, o, o těchto zážitostech... Já bych to nebojí, čekala spíš mě, od manželky, tohle tu výtku. No, je to, prostě, je to zajímavé, je to, že prostě nějakým, my se se svým spíš o motorkách a, a o lodích a o takých, <laughs> o takých věcech a takže moc <laughs> je prostě něco zafixuje hmm. a prostě hmm. vlastně mu to vadí. Jo. Máte vnoučata, čtyři kluky Samozřejmě, a jednu, jednu, jednu noučata, holčičku? Jsou třeba. Eh, jak se díváte vlastně na děti a mládež a na to, jak čtou? Protože přece jenom tam takové ty Skleněné tabulky, <laughs> to, je, to je jejich svět, ne? To mě mrzí, protože všechny jsou hrozně fajn a dokud nenastal ten příliv těch, jak tomu říkám, těch skleněných tabulek, <hým> e, v, já nevím, ve starověku měli hliněné tabulky, <hým> tak my jsme se dostali ke skleněným, e, tak byly daleko komunikativnější. Jo. Dneska je to tak, že když se ty dítě potrestat, tak ho vyženete z baráku. No, za nás to bylo tak, když nás je líče potrestat, Těk tak, nás tam zamřeli. domácí vězení. No, takže snad se na to ta společnost, společnost překoná i tady to, že ten člověk byl dost silný, aby se přestali ty někdy docela taky neblahý vlivy dostal. Vy nejste v rozhlase poprvé, nejenom jako host, ale i jako autor. Pár let jste vlastně pro Český rozhlas v Budějovicích psal příběhy na témata, která zasílali a posílali posluchači. To byla úplně jiná práce. Bylo to těžší? Byla to, hlavně to byla výzva. Bylo to hrozně zajímavé a byla to vlastně nějaká obdoba Obdoba televizních bakalářů, kdy jsme si vybrali z těch dopisů něco, co mi bylo blízké, a zpracoval jsem to. A říkám, ty, ty prostředky jsou úplně jiné, protože v knize já můžu napsat, strom byl zelený, voda byla modrá, zručela, když to tady je jenom ten protagonista, který tam ten text eh, přednáší. Takže musíme... Je to těžší o něco. Musíme to prostě, musí, ale rozhodně je to, zajima, je to zajímavý. A docela rád to mi pokračoval. A třeba to vyjde. Tak. tak. děkuji moc, spisovatel František Nýdl. Dnes hostem ve vysílání víkendového radiožurnálu. Mějte se moc hezky. Naschránu. děkuji za pozvání a na schránu.